30 sekund, boys. Proč se rozhodl pro Ryzen? Pro AMD? Nevím, kámo. Protože i za prvé je to levnější a je to na streamování, to je lepší. Tvé žádný emoty, vole. Vulkáne, kick z týmu. Teda ze skladu. Ještě jsem chtěl jít na hajzl, to už asi nestíhám čet, že? Jedna! A teď mě spadne elektrika. Ty kokos! Ty umřeš, bych nechtěl. Ty kokos, se to otvírá, kámo. Holy shit. Ty kokos! Oh. Chat, kdo je se mnou, hlasujte pro... Co zničím, vole? Hlasujte pro Bounceberry, díky moc. A jak jako mám hlasovat? Tommy Gun ne, letadla ne, meč ne. To musí je ničit, kámo. Ničte to se mnou. To musíme tomu dát co největší damage. Do prdele, kámo, se vrátí Tommy Gun. Kam to musíme ničit? A to, co bude mít největší damage, tak to, že jo. To, co bude mít největší damage, tak... Tak toto, že jo, to vyhraje. Co mě chápete? Kde je Vulkán, vole? Kde jsou, kde je Blacky a Vulkán? Co hrasujou, ty jsem... Bounceberry, já chci trickshoty, kámo. Bounceberry jsou jediná věc, která je dobrá a není to mega OP. 4-3, to tady není. No, Bounceberry jsou jediná věc, která je prostě balanced a není to prostě totální shit, ani totální broken. Grapper nikdo. Tvoje meč, ty, ani u toho meče nestůj, chlapči. Red Tommy Gun nebo taktika, kámo, ty největší dvě mrtky prostě. Jako ono to je OP, ta zbraň je sranda, ale já nechci, aby v té hře byla nějaká totální sračka. Angle grappler. Já dávám ban, vole. Kvůli tobě tě nemůžu ničit. Pětkara řekl no caps lock, vole, ty píšeš caps lockem, bro, seš pojebanej. Tady je Blacky možná, to je Blacky možná tady vedle mě. Do prdele, čum, to je skoro zničený, kámo. Hej, proč to? Proč to je skoro zničený, kámo? Se mi nelíbí. Tady je Vulkán, vole. No jasně. Tommy Gun. Ne. Kámo, ne, Tommy Gun, ne. Tommy Gun, ne, prosím, Tommy Gun, ne. Oh! A teď všichni bude mít Tommy Gun. Já jsem všichni u sebe mít Tommy Gun, to bude nejvíc pok. O, oh, čumtá sopku, čumtá sopku, chat. Oh, shit, kámo! Holy shit! Kamu, až sopka do toho! A retail je dead! A retail je out, vole! A nazdar! Ty kokos! Už to je někde letí druhej, vole! Čum a druhej! A na tilted! A na tilted! A už letí, kámo! A už letí! A už letí! Jo! Ne, já chci tilted!
To spadlo, říkám jinam. Ještě jeden. Kam to spadlo? Oh, jo, to udělal dílu do pora, to udělal dílo do toho čučučum. To udělalo díru do poláru. Aha, na tilted. Bam! Bam, bam, bam! Nice. A ještě jeden. Oh, tak to... Oh, oh. Holy shit, rip tilted. Tilted Towers is gone, my friends. Ahoj, Tilted. Ah! Nechte mě. I'm here for the content, bro. Prej sobka nebude, viď, kriple. Hej, ale já, že sobka bude až na novej ten, co děláš, vole, ty hovno? Co děláš, vole? Co děláš? Co děláš, vole? Já to leave chat. Já nemůžu leave-out. Mapa ještě good, mapa ještě good. To leave-nem a jdem to checknout. Tak, jako upřímně, sobka, ale podle mě měla bouchnout na no season a u mě je to hezky udělaný. Jakože, boom, a teď najednou, jakože nás to vylezlo strašně moc vysoko, že to všichni viděla teď. Bam, bara boom, bara bam, a všechno se zničilo. Jdem do playgroundu a jdem to zčekovat. Ta budova, kterou každou season zničí, je akohory. Fakt? Tak to je interesting. Pro je ta budova, kterou vždycky zničí v Tilted, že jo? Tak nic. Jdem si ještě ukázat na video. Bro. Já chci ještě ukázat, já se chci ještě ve videu podívat, jak vypadají ty lokace. Chci YouTube ukázat, jak vypadají ty lokace. Ani to si neudělalo, ale je to dost nakřáplý. Nic, jdem čeknout hlavně to Tilted, jak to vypadá celý. A takhle vypadá Tilted, dámy a pánové. Kamo, ona fakt... Počkej, já vám dám best point of view, jo, takzvaně, chápeme se. Podle mého názoru vrátí starou mapu. Takže tohle je Tilted. Zničil se úplně všechno, kromě té budovy, která byla úplně po každý zničena. Takže myslím si, že od Epiku nádherný joke. Je tady teda láva, tahle budova je neposkožená, takže sem lidi pořád budou chodit. Podle mě před Tilted nikdy neumře. Rebootman tady nějak však přežil. Jak se máme? Celkem dobře. Já tam nebudu padat, já se chci jít podívat ještě do sopky. A jakhle to vypadá, hej. Jako, je to hodně malý, co si budem. Jako, zbylo z toho, jediné, co z toho zbylo, je prostě nic. Shop, jediné, co zbylo z retail, jsou housy. To je celý zničený prostě. Celý zničený a ještě si ukážeme sopku a pak už tady ukončíme video. Uvidíme se, ještě budu streamat. Nevadí. Tento megani sede, kámo, zase bude OP shit, jak svině. Já bych přeji bounce pad, protože to aspoň není OP do prdele. A vulkán si tam jde do toho meganu. Tomigan. Tady ti borci pořád jedou. Čum 60 lidí, kámo, už jenom. Vulkán je pořád stejný, I guess. Vulkán je pořád stejný. A je taková tma, hej. Je prostě jakože tma. Takže díky moc lidi, že jste koukali video až všem. Tohle byl teda Loot Lake Event. A jo, to bylo všechno. Hoďte si mě do item shopu, hoďte se follow na Twitch. S náma příště můžete dívat na další event a zatím čau.